Ahoj, tady je Vojta víceméně, jak můžete vidět, jsem tady po dlouhý době a natáčím toto video, vlogík, přátelé, už jsme dlouho nic nenatočili, jsme teď venku a já za chviličku jdu pro svého synka a víceméně do školky a tudíž jsem řekl takový jako věci, co já si vždycky uvědomím a chtěl bych hrozně natočit. Chtěl bych natáčet videa, chtěl bych se smát, radovat s váma, ale víceméně, jak vidíte, mám rodinu, teď se musím starat, teď musím to i zafinancovat samozřejmě, jak vidíte, takže trávím čas s rodinou a s financema a prostě prací, takže abyste jenom věděli, že proč tady netočím žádný vlogík nebo vůbec nic na tom YouTube nevydal už dlouho době, takže že mě to docela mrzí, ale snad do budoucna to bude lepší, třeba mi bude pomoct můj synáček k tomu, aby jsme mohli točit dál videa, třeba se k tomu dopracujeme a bude mi pomáhat třeba videíkám, k lepším videíkám samozřejmě. Jinak jsme rozjeli tady stránku, vůbec celkově jsem za to rád, že jsme tady rozjeli Instagram. Teď hrozně moc letějí na ten Instagram, takže pokud je chceš, tak se podívej, jmenuje se Aerofans. Nebo vlastně teoreticky Aerofans.cz, tak se můžeš jít podívat, takže pokud mi tam dáš sledování, byl bych rád za moji tvorbu novou a to mám ohledně práce, to tam potřebuji nasbírat tolik lidí, aby prostě to fungovalo, aby jsme byli úspěšní, aby nám to tam šlo, takže teď spolupracuju takhle, mám pod sebou dva lidi, teoreticky to se mnou dělá Honza, ten, co vždycky je ve videu samozřejmě, nebo ve streamu, tak spolupracujeme teď spolu a to je další věc, která je super na tom, že jsme se konečně někam posunuli a to mě hrozně baví, že jsme se konečně někam posunuli a baví mě ta práce tak, jak jsem chtěl, taky mám. A ty sociální sítě, jako jak říkám, mám je rád, rád i točím videa, akorát, jak říkám, už dlouhodobě jsem nic nenatočil, takže je to takový dost náročnější s mojí rodinou, no trošičku, ale jsem za to rád, že mám vlastního syna a Elizabetku, narodila se mi Elizabetka, takže moje dceruška, takže asi tak. Doufám, že bude pěkná holčička jako já, vůbec celkově ne. Přátelé, já jsem rád, že mám takovou holčičku a je hrozně nádherná, takže víceméně jsem si dělal srandu. Samozřejmě, že je pěkná ta holčička a jsem strašně za to rád. No nicméně, já se s váma tady rozloučím, já jdu do školky pro syna a budu se těšit třeba na nějaký další video, když bude, neboli nějak, s nějakým tématem. Musíme dát nějaký téma, přátelé. Už to dlouho nebylo, ale bohužel teď se k tomu moc nedostanu. No. Takže asi tak. Takže se mějte a užívejte zbytek dne. Zatím ahojda!